druhá hodina, chvál každý duch hospodina. K zahájení školního roku 1956 dostali čeští školáci od československého státního filmu velký dárek, a sice pohádkový film O Bušku z pytle ven. Postarali se o to především dva dárci. Tím prvním dárcem byl scenárista tohoto filmu Jiří Brdečka, který už předtím se proslavil například jako spoluautor scénáře k filmu Pro dospělé, Císařův pekař a Pekařův císař, ale zároveň i jako spoluautor scénáře k pohádkovému filmu Byl jednou jeden král. Tím druhým dárcem byl režisér Jaromír Pleskot, který se především věnoval divadelní režii a například je v análech českého dramatického umění zapsána zlatým písmem jeho inscenace Hamleta s Radovanem Lukaským v titulní roli. Ale režisér Jaromír Pleskot se věnoval i filmové tvorbě, tak ku příkladu jeho autorským dílem je středometrážní snímek, který se jmenuje Kam s ním, a je to adaptace velmi slavného fejetonu Jana Nerudy. S písničkou jedu jako ptáček. Už mě domů nese můj ušáček. Spokojení diváci se vraceli po představení domů z kina a zpívali si písničku, kterou ve filmu zpívá potulný muzikant, to hrál Ladislav Pešek. Já s písničkou jdu jako ptáček. A netušili, že v té době už kritici namáčejí svá pera do jedovatého ingoustu. Je skutečně s podivem, kolik negativních kritik, téměř výhradně negativních kritik, se v rychlé době po premiéře proti tomuto pohádkovému filmu objevilo. V podstatě se dá říci, že kritici nenechali na tomto filmu nit suchou. Vadilo jim všechno. Nejen, že stařeček kouzelný, kterého hraje František Smolík, vypadá jak pámbů, ale vadili jim i ostatní herečtí představitelé, i ty samotné postavy. Cituji. Muzikant z našeho filmu je lehkomyslný chasník, který i ve svém strádání vidí kus krásy, ovšem jen na počátku filmu. Pak se rázem promění v někoho velmi nepěkného, prohnaného počívku, podvodného eskamotéra a nakonec v oběť alkoholu a nástroj pomsty kouzelného stařečka.